Jsou lidi, dneska si ukážem, jak si... Počkej. Ty vole, jak si změnit jméno ve Fortniteu. Takže půjdete na Epic Games. Půjdete tady, jak máte svoje jméno. Bo tady takovou dvě, nevím, jaký kolesko. Tady se vám zobrazí vaše jméno. Půjdete takhle, tady klikněte na Auston, nebo nevím. Potom si to necháte našíst. Tak, kliknete na tady tu ikonku. Tady, počkejte, vole. Tady kliknete na tu ikonku. Já jsem si už jméno změnil, to se já už nemůžu. Klikněte na ní, pak tam potvrdíte, že můžete změnit jméno až za 2 týdny. Dáte hotovo a máte jméno ve Fortnite změněné. Potom ještě neodcházejte, není všechno. Potom ještě se odvažte a přihlaste, jo. Takže takhle se odvažte, dejte si adresu, pak tam máte heslo, já vám napíšu adresu. Tak, já mám adresu. Tak, teďka si tady dáte svoje heslo, jo, tady password, takže heslo. Já mám jasný, tak. Dáte tady to klasítko, modrý, bank. Ještě si to pak zkontrolujete, jestli to máte správně, vyzkoušela tady ta cedulka, nasetne se vám Epic Games a jste na Epic Games. A pak budete semka a tady se vám jméno zobrazí. Ještě vypnete a zapnete Epic Games. No nic, pokud se vám tohle video líbilo, doufám, že to někomu pomůže. Pokud to někomu pomůže, tak to posílejte kamarádům, kterým by to mohlo pomoct a čau.